sportu mě přivedli rodiče a bylo to dost v útlém věku a přivedli mě ke sportu obecně, protože sportovali a k lyžování teda samozřejmě obzvlášť, protože taky lyžovali závodně, takže já už jsem na lyžích stál někdy kolem dvou let asi. Na sportu mě jako dítě nejvíc bavilo samozřejmě sportování samotný. Myslím si, že mě baví teďka úplně stejně, jako mě bavilo kdysi. Prostě lyžování, pohyb a všechno kolem. Ve všem je to nepříjemný, ale je potřeba prostě se oklepat a jít do toho dál a věřit tomu, že prostě příště se vydaří a bude vítězství. U sportu jsem zůstal asi, protože si myslím, že to je taková moje přirozenost, že prostě bez sportu, bez pohybu bych to nezvládl a takže mě prostě sport obecně naplňuje a proto to dělám. Česko by mělo sportovat, protože si myslím, že prostě k Česku to patří. Češi byli vždycky hrozně šikovní na všechny různé věci, ale ve sportu obzvlášť a myslím, že to je jako česká přirozenost a prostě ten životní styl zdravý a sportování a Česko to k sobě prostě musí patřit.